Mateřská škola Štěpnická nám představí ve své dramatické podobě choreograficko-mluvně činoherní záležitost, jak zvířátka pomohla lesu. Paní učitelka v zákulisí mě prosila, že jak jsem nabádal, abyste tleskali, tož včím vás nabádám, abyste netleskali, bo děcka neuslyší ten plídek a potom by se jim plégly jednotlivé věci dohromady. Takže zkuste si ten frenetický aplaus nechat až na později. A co vy dvě? Vidíte jako příkladem? Rozumíte? Bíněc tady děláte babízní. Co to tady? No, jo, šománko já to je džus, to je zaplať pánu, že to je džus. Mateřská škola Štěpnická, jak zvířátka pomohla lesu.
důstojné, dobrýle a nadmluvené. Do černé lišně bude čistý les. Už to máme uděláno, už to máme hotovo, v lese máme uklizeno, radost je to pro koho, planeta nám poděkuje. Skvělá práce, přátelé. Tohle se vám podařilo, časy budou veselé.